Teď bude ještě modrý. No a jak by asi ne? Bude to kopec kvíle u kůma. Volí to milí! Nečovej! Nečovej! Stuky! Záda, záda! Já vám to nebudu trofit. Píky! Záda, záda! Nevadí, hej, dobrý náběh, dobrý, hej, pojď nám, pojď! Hej, pojď, nevadí. Nahodně! Ano! A čas! Tam! Pojď, pojď tady, Vojta! Už je mi denně mi do balonu, hej! Dobře, Jirko, dobře! Už jim oni hrajou, hej! Oši, pojď rád, hej, pojď rád! Pojď rád, pojď! Jste roky nebezpečný, pojď! Ta desítka volná! Pojď rá, pojď! Pojdem ven, jdeme ven! Pojdem ven! Pojď rá, jo, pojď! Oši, tam jich je! Tam jich je volnej, vole! Pojď, Bedy! Pojď, Bedy! Čuvej, čuvej! Pojď to, záda, záda! Výborně! Filipe, kurva! Vidíš to? Jedna chyba, hnedko! My víme, že každou šanci potrestáš a my to necháme být! Filip, stačí teda od nohy, jde, prej, od tý nohy, hned! To super, chodí tam ty balony. Už mi vůbec nehrajem, vůbec! Já to neberu, Jirko, na obranu. Pojď na ně, hejka, nečovej! Nečovej! Hej, hej! Hej! Nemá, nemá komu! Pojď už, hej! Pojď nám v klidu! Každej, radši, každej! Každej! První! Já! Máme! Dada! Lukáši, dobrý! Lukáši! Nebáš se nahraje, dělej hej! Dostaň! Uši! Pojď, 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 pojď! Pojď, pojď, to! Habí noha, noha, habí noha! Uši! Oni jenom běhají, nic jinýho! Sobě! Počí modrá, pojďte kousek dolů, to je! Nenech padat, nenech padat! Otrž si to! Dopoj, dopoj! Posouvej, posouvej! Pomalu! To je ono, Míčo! Dobře, dobře! Daj, Bedy! Roky, skok!
útoky. Se rozběh, tak ho vrát, vrát v klidu. Dobrý, pojďme ho. Hej, nebráně, nebráně. Pojďme to. Pojďme ještě, pojď ještě pět minut, pojď. Pojď tady lajnu, koza. Pojď Víra, pojď Víra. Pojď. Zára, Berte. Zára, jdu lajnu. Půjde, půjde, hej. Riku! Uši, pojď, až to není debakl, ty vole, takovej, pojď hrát! Nemuši, jdeme do měšice, a do tého poločasu. A nečovejte, jste si na něj, nečovej nikam! Vejš! Nečovej, vejš! Vejš! Hlavy u mě, děkujeme! Pojď do hlavy, hej! Hej! Pojď rád, hej! Pojď rád! Pojď rád, pojď! Že my nemluvíme, hej! Pojď ven! Pojď! Pojď! Oši, ty vole, pojď mi rád! Pojď!
Pojď první! Pojď kotel! Pojď! Dobře, Joši! Tak tam chce bojovat, pojď! Pojď mi na ten roh, hej! Pojď mi na ten roh! Pojďte dozadu! Kajo! Kajo, můžeš jít, bude půjka, pojď! Hej! Pojď, jo, máš to volný! Hej, to jsem nikdy neviděl. Já si říkal, že dneska do večera budu záležit poslouze. A dej mi Stay home, man.